Čau, tož co, jak si užíváte prázdniny? Teďka dlouhou dobu jsem netočil žádné video, ale naštěstí se mi povedlo přetočit všechna videa, takže vycházela celkem pravidelně, takže to bylo fajn. Ale já osobně jsem do kamery dlouho nemluvil, když nepočítám teda minulé video, které jsem se snažil natočit vlastně úplně to samé co teďka. Akorát jsem tam fakt jako měl páté přes deváté, jak se říká, a bylo to hrozné. Když jsem se to snažil zestříhat, tak jsem viděl, jak je to strašné, a radši jsem to smazal a teď dělám druhý pokus. Už si ani nepamatuju, co jsem tam říkal, tak to budu znovu zas možná plést, ale doufám, že to bude lepší než to, co to bylo předtím, protože na to se fakt nedal dívat. Každopádně většina z vás asi ví, že jsem teďka byl 2 týdny na prázdninách, no na dovolené, a skočil do vojdu. První týden jsem byl na Slovensku, procházeli jsme Roháče, prostě každý den nějakou túru, bylo to fajn, sranda to byla. A druhý týden jsem byl v Orlických horách a tam jsem, já jsem si vůbec nevšiml. A možná to bude moje zhouba. A no prostě jsme tak nějak chodili na túry. To je první věc. A druhou věc, co jsme dělali, taky jezdili na kolo. Ale hlavně teda ty túry. I když vlastně dvakrát myslím na túře, dvakrát na kole, nebo tak nějak. To je tak nějak vyrovnaně. Takže pěkná námaha na nohy teda. A nevím, proč dělal toto, když jsem ho mohl tak hezky zhodit. Nevadí. Dobré, zabil jsem ho. Točíš? No, to je otázka, na kterou neodpovídám ani když točím, ani když netočím, takže nikdo nepozná, jestli točím nebo ne. Je strašně geniální. Každopádně, pokud budu mít ten YouTube rank, tak uvidím, jaké to bude. Nikdy jsem žádný neměl. Lidi, nemám rád lidi. Lidi, jděte pryč. Mám pořád špuntová sluchátka, takže slyším tak nějak divně a je to takové zvláštní a nezvyklé, ale creeper. No a co teď? Chtěl jsem ještě něco říct, ale nevím co. Jo, můžete mi napsat, co jste dělali o prázdninách, jestli jste vůbec něco dělali. A normálně, jak jsem nemluvil tu hroznou dobu, tak teď pořád neumím... Co to po mně? Někdo střílí lukem, ne? A pořád neumím mluvit, takže pokud budu kecat nějaké blbosti, co nedávají smysl třeba, tak se nedivte. Au, a teď zemřu. Hodně brzo zemřu. Hodně pravděpodobně hodně brzo zemřu. Pokud nezabiju tohoto teda. To by se mi mohlo podařit. A pokud mě nezabije ten typ... Ten týpek s lukem celkem dává dost velký damage, že je velmi nepříjemné a zabil mě. Jsem si říkal, že teďka, jak mám jenom týden času a potom budu mít 2 týdny tábor, tak budu muset natočit co nejvíc videí, přetočit, ale myslím, že jich nestihnu udělat tolik jako předtím. Co jsem to udělal? Tolik jako předtím, takže nevím, jak moc z těch videí nebo kolik jich vyjde. A zase vám dám vědět, takže to se nebojte. A už mám nejlepší armor, to je skvělé. No ale říkal jsem si, jako, že toho udělám hodně. Dneska je pondělí a ráno jsem nebo dopoledne. Jsem natočil teda to první, jsem šel na oběd a potom, jak si jsem se na to video podíval, bylo hrozné. Takže točím teďka odpoledne druhé. Chtěl bych ho vydat teda zítra, ale to myslím, že se mi nepovede. Mám skvělý armor, tak se nenechám zabít od člověka. Od nikoho se nesmí nechat zabít. Právě jsem se nechal zabít. Co se děje? Pomoc, já se bojím. Nic. Škoda, že jsem smazal to první video, protože v tom jsem aspoň něco vyhrával a tady se mi nedaří. Musím vyhrát aspoň tuto hru, nebo se na to vykašlu a prostě žádné video točit nebudu a máte smůlu, protože nemá cenu hrát, když všecko prohrávám. Takže zabiju. Budu hrát chytře, jo? Zabiju tohoto člověka, protože ten jaksi neví, k čemu slouží myš. Zabiju, ne, dám si lepší věci. Vemu si lepší čestku, nebo lepší věci z čestky. Tak nenápadně, aby mě nikdo nemohl zhodit, tady zabiju pár lidí. Tak, do vojdu, taky do vojdu. Ne, lukem ne, lukem prosím ne. Tak, toho typka zabije tento. Hodí perlu. Tím pádem, hele, cleanup, další cleanup, super. To se hodilo, poslední dva jsme. To bylo rychle, a už mám 5 kilů. No stačí se soustředit, ale já jsem se nechtěl soustředit, já jsem chtěl mluvit. No, jak budu na táboře, tak potom, když skončí tábor, tak budu mít takovou náladu, že prostě počítač je špatné, mobil je špatné, internet špatný. Takže třeba 3 dny nebudu vůbec to nezapnu, protože to tak prostě mám vždycky. A já jsem vyhrál? Dobře. No, měl bych se snažit i tuto hru, protože mohla to být náhoda, že jo, jedna výhra. Takže se musí snažit pořádně. Ale jo, co jsem říkal, o tom táboře, že? Takže já budu aktivní možná tak od druhé půlky srpna, před zářím srpen, že? To mi nikdy nešlo, srpen a říjen jsem si vždycky pletl. No, od druhé půlky srpna budu aktivnější snad. A potom už bych mohl něco točit víc. Potom myslím 2 týdny nemám skoro nic, takže to bych mohl jako dost točit. Uvidíme, co z toho bude.
A teďka musím taky přetočit několik videí, takže mi určitě řekněte, co byste chtěli. Nějaké nápady mám, ale vždycky se hodí vědět, co vy vlastně chcete. Takže, to mi napište. A toto nevypadá úplně fajn, dobré, týpek. To nevím, co mělo znamenat, ale už je ve hojdu. A tady máme posledního týpka. A skáče, skáče. To nebylo chytré. Vyhrál jsem? Vyhrál jsem. Nechci udělat toto video nějak dlouhé, protože když mluvím, tak většinou to dopadne tak, že prostě strašně moc kecám zbytečných věcí a potom je to video 20-minutové, což nikoho nebaví. Sice z toho mám, jako můžu tam dát víc reklam a tak, ale aj tak je to k ničemu, protože z toho stejně peníze nemám. A jo, když jsme u tohoto, a tak týpek má strančku a já budu muset udělat něco chytrého, jestli chci přežít. O, ne, to chytré nebylo. No, psal jsem vám do komunity, že bych si chtěl udělat členství a už jsem přemýšlel aj nad výhodama a tak. I když je škoda, že nemůžu streamovat, protože to by byly ty výhody stokrát lepší. Ale aj tak myslím, že to bude fajn. A uvidíme, jestli si to teda někdo z vás koupí. Hle, týpek, klačlo, jo? Možná. Uvidíme. A bylo by to fajn, protože jak jsem říkal, z YouTube jsem zatím neměl ani korunu a spíš jsem do toho dal hrozně moc času a nic toho nebylo. A toto nebylo hezké, toto fakt hezké nebylo. A nelíbilo se mi to. A tak. Hele, je kamarád, je. Yeah. Co chceš, fotku nebo se nechat zabít? Asi fotku, že? Tak to je fajn. Jo, screen, jak psal. Nechceš ty věci třeba? Nechce? OK, tak děkuju. To bylo, o to je moc hezké. Hele, já jsem tě zachránil. To je nekonečné toto, já ho stejně nezabiju. Už zemřel? Ne, on furt žije. Dobré, už zemřel. No, já jsem s ním takto mohl hrát 300 let a stejně bych ho nezhodil. No, takže uvidíme, no, hodilo by se třeba potom, jak bude škola zase, tak já budu mít zase takové jako málo času a nevím, jak moc budu stíhat to natáčení. Ale zase, kdybych z toho YouTube něco měl, tak už by se mi to vyplatilo víc a už bych to možná mohl líp nějak udělat. Ten týpek taky vyhazuje věci, jejda, vy jste všetci tak hrozně hodní. No to mě bude chybět, jestli budu mít ten YouTube rank a budu prostě hrát bez toho. To je fajn. Chceš fotku nebo chceš zhodit do voidu? Zhodit do voidu a skoro mě zabil. Dobré, vyhrál jsem. Dobře, Portilk mě poslal myslím 2200 coinů, co je to za mapu toto. Dohromady, takže za to děkuju, ale to jsem snad nikdy nehrál. To vypadá zajímavě, to vypadá, no možná jsem to hrál, možná jo. Ale no, uvidíme. Zabiju tohoto. Já nevím, jestli jsem ještě chtěl o něčem mluvit a to je nepříjemné, protože to bych chtěl vědět a tady bych nechtěl zemřít. Dobré, žiju. Žiju a toto je nepříjemné, nebo takové divné, když tam ten let, protože s ním se vždycky hraje tak nějak divně. Každopádně chtělo by to určitě chestplate, který zatím nemám a tam nahoře na mě jde skočit týpek a tady je další, toho zabiju, budu mít chestplate, hodím na sebe chestplate a už můžu konečně hrát. Děkuji všem za coiny, děkuji moc, jste moc hodní, nechci zabít, protože jsem posílal coiny a Ne, mě přestala fungovat podložka na myš, jsem zajel myší do klávesnice a to není fajn. A chtěl jsem ještě něco říct? Ani nevím, on spal do vojdu. Vůbec? Chudák týpek. Chudák. Foto? Ne, to nechci tento. Jo, hodím ti foto, ale... Ty chceš co? Fajtit nebo? Já vůbec nevím. Já vůbec nevím, nevyznám se tady v těch lidech. A je to na nic, no. Já nevím, já už jak si nemám o čem mluvit, jsem real. Fake, napíš fake, krás, aha, já jsem vtipný. Jo, chtěl bych natočit třeba teďka ještě nějaké video s tím Breezly Bridgem, že bych třeba měl challenge na Skyverse, že musím jenom Breezly Bridgeovat. A mohla by to být sranda. A chtěl bych natočit i nějaké tutoriály, třeba jak správně speedbridgeovat, nebo protože když to je, že všetci lidi dělají speedbridge úplně blbě. To mě jako dokáže naštvat. A ještě bych mohl natočit tutoriál na Moonwalk. A který samozřejmě neumím. Mohl bych se ho líp naučit teda. Chtělo by to, rozhodně by to chtělo lepší myš časem. Nějakou dokatku nebo něco takého. Protože s tou z Logitechou se nedá drag klikovat. Což není fajn. Ale hodilo by se akorát to stojí strašně moc peněz. A já nevím, jestli se mi chce úplně do toho utrácet peníze. Protože to je takové, jako k čemu mi to je, vlastně k ničemu, že jo. Tento typ už neposílá asi posledních 10 minut, každou minutu party request. Promiň, ale nepřijímám nic takového. Kde jsou ostatní týpci? Jeden chtěl fotku, nebo Monča chtěla fotku. A co ostatní? Mně nedošlo, jak je tato mapa hrozně velká, ona má víc středů a je jako dost velká. Takže, tady jsem slyšel
On spadl? Spadl, na tom ledě se běhá blbě, no. Máme tu posledního, hele, to znám. Posledního týpka. Tak ho zabijem, nebo on zabije mě. To bude asi pravděpodobnější, asi ukončí video, protože vás to nemůže bavit. Já vůbec, nebo je mi to jasné. Nemůžu vás to bavit, tak to radši ukončím, a protože už kecám naprosté blbosti a nevím, o čem mám mluvit. A co je to, co to má být? Co to má být, kam běžíš? Já se bojím, že tady bude nějaká past, protože po tom ledě se mi nechce běhat. A no, co bych to viděl na toto? Au, to se nemuselo stát. Bojím se pasti, bojím se dost se bojím pasti. Takže radši budu dost opatrný. Nebo opatrnější, ne, já se s tady teďka nedostanu, ale budu mít refill. No to je skvěle, to udělal chytře, to ne, že ne. Tak trfím, au. To bolelo. Já už fakt neumím hrát a neumím nic a je to na nic. Vzal to častko? Nevzal, no možná vzal, co já vím. Poslední perlu vyplýtvám, tak to a skočím do voidu, GG. Já doufám, že se vám video líbilo, určitě bylo lepší než to, co jsem udělal předtím, takže jsem rád, že se mi to konečně takto povedlo. Myslím, že konec byl velmi epický a rozhodně jsem neskočil sám od sebe do voidu. Ne. A až budu mít po táboře členství, tak určitě kupujte, anebo taky ne. Je mi to celkem, není mi to jedno, ale to teďka řešit nebudu. A to je pro dnešek všecko, mějte se, čus.